nablýskaná a dokonale praštěná. Poslední noc roku a poslední šance pořádně se odvázat. Staňte ze židlí a oslavujte s námi. S dietou začnete zítra. Podává se první Silvestr na Nova Cinema. Je nemožné ji odhalit. Je těžké ji odolat. Je vyloučené ji přelsnit. Ona se ubrání, ale jí se ubránit nelze. Ten agent jsem nebyl já. Dvojitá agentka Sydney Bristow znovu zasahuje. Poslední hodová. Alias, dnes večer na Nova Cinema. Jeho vize a odvaha mu přinesly slávu i náruče žen. Mývám takový divný nápad. Za výjimečnost se však platí. Nejrychlejší člověk na světě. Chci vědět o panu Hughesovi všechno. Území ho těžký konkurenční boj. Chcete se mnou vést válku? Na co si hrajete? Nejtěžší bitvu ale svede sám se sebou. Leonardo DiCaprio. Mně na letectví záleží. Letec. Dnes večer na Nova Cinema. Mám pistol. Jeďte. Horší než zloděj v domě je manželství v troskách. Na večeři bude o jednoho víc. A horší než rozhádaní manželé. Rozvaž mé rodiče. Je horda jejich šílených příbuzí. Já toho už mám dost. Myslíš, že mě můžeš sejmout? Jsem Santa Clausa! Sejmul jsem Santa Clausa. Nezvaný host. Zítra večer na Nova Cinema. Nový filmový kanál Nova Cinema. Vyberte si. Romantika, do které se zamilujete. Vyberte si, s kým protančíte noc, komu uvěříte a projevíte mu své city. Neváhejte se rozběhnout za hlasem svého srdce. Vyberte si okamžiky, pro které stojí za to žít. Nova Cinema. Vyberte si. Je něco mimořádného. Jo, jasně. Potřebuješ jeden taneční duet s někým slavným. Máte-li talent od přírody a ty správné kontakty, může vám být do zpěvu. Chtěj, abys dělala s jinýma producentami. Chtěj tě na vyhlašování hudebních cen. Mariah Carey je na roztrhání. Musíme se rozloučit. Co obětuje, aby se stala hvězdou? Ve středu večer na Nova Cinema. Všichni mi ukažte ruce! Máme tu postřelenou ženu. 5-5, David, jeden. Ulice New Yorku. Když si záda. Jsou plné zločinů. Já ji zabiju! Potřebují vyčistit. Kdo má se mnou problémy? Jsou povoláni ti nejpovolanější. Seriál Třetí hlídka. Od pátku na Nova Cinema. Soutěžte naposled o domácí kino. Judy, skvělý, že tě poznávám. Judito. Pomůžu ti s ním. Najdeš si nové kamarády a skoncuješ s tou pitomou kapelou. Deren je můj. Nejsi pro něj ta pravda. Uneseme Juditu a dáme dohromady Derena a Sen. Tvrdý úder vraťte a připravte se na vítězství. Čeká vás poslední soutěžní film. Nenechte si ho utéct. Judita utekla. Pekelná ženská. V sobotu večer na Nova Cinema. Více informací o soutěži a herní řád najdete na www.novacinema.cz. Televize Nova.